smutná, veselá, smutná. Otevřít, zavřít. Jo. No. Televize Barrandov uvádí Můj malý pony, přátelství magické může být. Můj malý pony, když se s druhým o něj podělíš, dobrodružství, legraci, krásné srdce, sílu mít, laskavosti, je snadné dát, a kouzlo všechno dokončí, je tu. Můj malý pony, já kamarádky nejlepší mám. Můj malý pony, přátelství je magické. Dobré ráno, Daisy Joe. Přišla jsi pro koláčky k mléku? Ztracený ano, přítel. Jak to víš? No, paní Kejková zrovna upekla čerstvou várku ovesných. Už se na ně těším. Oh, roustré lilie vypadají ještě lépe než loni. Na výstavě jistě zase vyhraješ první cenu. Děkuju, Pinky. Chtěla bys jednu? To si píš. Zdraví jako Bůh, pane Vadle. A máte mého oblíbeného motýla. Ale jděte, slečno Pinky. Lichotíte mi jedna. Přeju všechno nejlepší, Čerilí. Děkuji ti, Pinky. Krásný ponarozeninový den, Zekoro. To je od tebe moc milé, slečno Pinky Pie. Slečno Matildo, vám tež krásné narozeniny. Pinky Pie, jak si vůbec můžeš o každém poníkovi všechno takhle pamatovat? Protože jsou mými kamarády a mám ráda, když vidím, že se hezky usmívají. Mé jméno Pinky Pie. Ahoj! Já chtěla bych říct všem, jak se daří? Chci vykouzlit na tváři úsměv a rozzářit váš den. Je vážně jedno teď, jestli jste dnes v sklíčení. Na dárek! Chci kamarády rozesmát, tak proto je Pinky. Váš úsměv chci zmít, smích. Je to tak. A vždycky mě to srdce prozáří. Je to tak. Totiž to, co musím mít, je smích. Chci ho o všech přátel mít. Dobře, když se culíš, ráda. Jsem ráda, když záříš. Bezva! Vy se vám zvedly koutky, tak o tomhle Pinky sní. Tak když máte někdy trable a máte přesmutnou tvář, tak snažím se, seč můžu, bych vykouzlila na ní zas zář. Vždyť já ráda mám váš smích, je to tak. Od ucha k uchu pojďte hned dát. Tak dejte mi šťastný smích. Tohle přece není hřích. Je pravda, že jsou i dny tak ponuré. A možná jste smutní, ale Pinky vám ukáže, že to není zase tak zlé. Je jedna věc, z které mám radost, do života zas chuť mi dá. Když můžu být s kamarády a uslyším jejich smích. Váš úsměv mě naplní, jsem vážně moc šťastná. Já dávám úsměv a dostávám, a to pro mě dost znamená. Vždyť já ráda smích, to víš. Je to tak, pověz, co mám ještě říct, ať už to víš. Je to tak. A radost mám, když vidím zář. A to vždycky mě potěší. Do toho poníci smích. Naplňte mé srdce, tou slunce září. To, co váží chci, je smích. Uvidět na jejich tváři, kdo
do toho poníci, smích, smích, smích. Naplňte mé srdce, tou slunce září. To, co vážně chci, je smích, smích, smích. Uvidět na jejich tváři. Do toho poníci, smích, smích, smích. Naplňte mé srdce, tou slunce září. To, co vážně chci, je smích, smích, smích. Uvidět na tváři, smích, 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 smích. Jo, jsi chytřejší, než vypadáš. Díky, jmenuji se Pinkie Pie. A jak ty? Majetek KDD. Hádám, že to poslední D znamená Donkey. Myslí ti to, holka. A teď, co znamená K? Pelvin, Kolhoun, Kaleb, Karl, Karmín, Karus, Karli, Kastr, Kiko, Claudius, Kratus, Clifford, Conroy, Cornelius, Cortez, Krenk, Kristofor. Krenky, je to Krenky, jasný. Co prosím? Ještě jednou? Dude. Takže si Cranky Doodle Donkey? Jsi Cranky Doodle Donkey muž, Cranky Doodle Donkey. Jsi můj nový kamarád a já zas tvoje Pinkie Pie. No tak do toho, Doodle, usměj se trochu. Nikdo mi tu nebude říkat Doodle. Co pak se to stalo? Setkala jsem se s poníkem, ano. Představila jsem se, ano. Zaspívala jsem písničku, ano. Stali se z nás kamarádi? To ne. Já to nechápu. Jak je možné, že se se mnou okamžitě neskamarádil? Řekla jsem něco špatně? Nebo špatně zaspívala? Není čas se takhle obviňovat, Pinkie Pie. Ve městě je nový poník a ty si ho musíš i hned získat. Zkusím vše, aby se Cranky usmál a stali se z nás kamarádi. Ano! Tak jo, jestli mám získat Crankyho přátelství, musím se do toho obout. Tak jdem na to! Nazdáreček, Cranky Doodle! Takže... Stěhuješ do Ponyvillu, Cranky? Co tě k té myšlence vede, holka? Můj vozík plný věcí. Ráda tě provedu městem. To je to nejmenší, co můžu udělat. Poslouchej, holka. Cestuji po Equestrii celý svůj život. Udělal jsem si spoustu kamarádů, takže už další nechci. Pane jo, to já jich nikdy nebudu mít dost. No tak, proč nejdeš a neuděláš si další? Nemusím nikam chodit, když můžu zůstat tady a skamarádit se s tebou. Podívej, holka, ty... O, Cranky, můžeš mi říkat Pinky, říkají mi tak všichni kamarádi. Koukni, holka, přišel jsem do Ponyvillu, abych tady našel klid, mír a soukromí. Abych byl sám se vzpomínkami, chci jen dojet do svého nového domova a vybalit si věci. Páni, k čemu je tahle věcička? Nedotýkej se jí. A, co je to? Prosím, ne! Pinky, kopítka pryč od mého vozu. Dobře, Cranky. Sebou, že se tvého vozu už nikdy nedotknu. Mám tady svůj vlastní. To vidím. Mohli bychom být vozíkoví kamarádi. No, tak mi aspoň dovol, abych ti předvedla, co všechno můj vozík umí. No dobře, ale pospěš si. To je správná řeč. Vítej, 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 moc tě vítám tu. Vítej, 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 a jak se dnes máš? Vítej, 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 říkám hip hurá. Vítej, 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 dnes všechny nás poznáš. A teď sleduj. Mm-hmm.
Kde to je? Kde to je? Kde je co? Pavouk! Obrovský pavouk! Zadrž stát! Tupé. Jak tupé? Tenhle oslík je úplně a naprosto holohlavý! Co je tady k smíchu? Tohle je vážná věc, poníci! Krinky potřebuje novou paruku, aby zakryl svoji holou hlavu! Už toho mám dost! Jako dárek stačila. Tohle nevybuchne ani nic podobného. Tak to otevři. Je to nové tupé. Udělala ho kamarádka Rarity. Nazvala to tupé speciál. Je moc krásné. Dík, kamarádko. A? Začíná roztávat. Ale žádný úsměv. Co děláš, kamaráde, kámo? Co jako myslíš? Vypadá to jako garážový prodej. Tohle si hned kupuju. Nic neprodávám, holka, ale vybaluju. Proč jsi mi to neřekl? Myslel jsem, že jsem řekl. Tohle je tak hezké. Kde jste sehnal? V hřívnatnu. Teď to polož. Opatrně. Páni, co jsi tam dělal? Snažil se najít přítele. A dnes jsem našla tebe, jsem v tom dobrá. Tohle byl výjimečný přítel. Jako já? Ne, ty jsi extra výjimečná. Jo, mám to v kapse. Páni, kde jsi v Equestrii sehnal tohle krenky? Ve Filadelfii. Je to děsně pěkné. Ano, byla. Ha? Chci říct, bylo. Chci říct, ano, je to pěkné a teď to polož. A kde asi přišel k tomuhle? Oh, no podívejme se. Hele, Krenky, můžu se tě zeptat? Oh, ne! Co pak si říkala? Ajajajaj! Co jsi udělala? Tak, je to lepší? Ne, není to vůbec lepší, je to namočené. To, ty se omlouváš? No, tak to je všechno v pořádku. Vážně? Ne, není. Poslouchej mě, holka, já nebudu nikdy tvůj kamarád. Nikdy? Nebo vůbec nikdy? Vůbec nikdy, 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 nikdy! To je 4x nikdy. To je jako na věky. Nemůžu tomu uvěřit. Krenky řekl, že nebude nikdy, naprosto nikdy můj kamarád. To bylo strašné. Vím, že je to pro tebe těžké, Pinky, když se kamarádíš se všemi poníky. Ale musíš prostě přijmout, že Krenky bude výjimka. Nechce, aby ho někdo obtěžoval. Jo, nechce být obtěžován těmi tvými přehnanými super šaškárnami. Rainbow! Ne, ne, to je v pořádku, Twilight. Chápu, o čem mluvíte. Obě dvě. Myslím, že nechám Krenkyho na pokoji. Ale až potom, co přijme moji omluvu. Krenky! Ne, ne! Nech mě být! Počkej! Chápu, že nechceš být můj kamarád! Ne, to nechci! A tak jsem chtěla jen říct, že se omlouvám! Prima, už to řekla! Ale přijímáš moji omluvu? Ne! Přijmi moji omluvu, prosím! Ne! Ale já jsem vážně, vážně, vážně! Vážně, vážně! Vážně, vážně, vážně! Vážně, vážně!
jenom, že to prostě už nejde. Zničila jsi moji knihu, zničila si všechno, co mě jí připomínalo. Jí? Koho jí? Výjimečného přítele? Běž pryč, Pinky! Krinky, to jsem já. Chápu, že nechceš být můj kamarád ani přijmout moji omluvu. Ale než tě nechám navždy na pokoji, mám něco, čím bych ráda zkusila napravit to, že jsem zničila knihu. Ne, já nic nechci, dámo. Ať už mi dáš cokoliv, bude z toho určitě jenom další pohroma. Pro pána, ty jsi vážně, Krinky. To není možné. Jsi to vážně ty? Je to možné a jsem. Matildo, ale jak? Pinky. Ale já jí o tobě nikdy neřekl. Nemusel jsi. Dala jsem si dvě a dvě a dvě dohromady a vyšla mi z toho Matilda. Cože? No a když jsi mluvil o suvenýrech, řekl jsi, že se snažíš najít výjimečného přítele. A abys věděl, já nejsem včerejší. Ne, ne, jsem už totiž docela velká holka. Ve tvé knížce svý střížky byla květina a stará jízdenka a jídelní lístek ze slavnosti Grand Galloping. A já všechny ty věci hned poznala. Copak, ty jsi ty věci už někdy dřív viděla? Já je totiž mám také ve své knize svý střížky. Takže já jsem je viděla tady v Matildině knize. O, Matildo. Ta noc, kdy jsme se setkali při slavnosti, byla tou nejkouzelnější nocí. Nemohl jsem se dočkat, až tě zase uvidím. Ale když jsem druhý den přišel do pokoje, byla si pryč. Ty jsi nedostal můj vzkaz. Ne, nic jsem nedostal. Od toho dne jsem jezdil od města k městu a k dalšímu a k dalšímu. Hledal jsem tě v celé Ekvestrii, až jsem se nakonec vzdal. Přišel jsem do Ponyvillu a ukončil své hledání. Ale já tady v Ponyvillu celou dobu bydlím. Pořád jsem doufala, že se tu jednou objevíš a najdeš mě, Doodle. O, Matilda, nikdo mu prý neříká Doodle. Nikdo, kromě Matildy. Doodle. Jsem tak ráda, že tě vidím. Takže to znamená, že přijímáš moji omluvu? Ano, Pinky, přijímám tvoji omluvu a je mi velkou ctí tě nazvat svoji kamarádkou. Pinky, věř mi, že jsme ti navěky vděční, ale já s Matildou chceme teď být spolu pěkně o samotě v klidu a míru. O, ale pořád kamarádi? Pinky, udělala si mě několikanásobně nekonečně šťastného, jasně, že kamarádi. Bezva! Drahá princezno Celestio, jsou různé druhy přátelství a mnoho způsobů, jak přátelství vyjádřit. Někteří přátelé spolu rádi běhají, smějí se a hrají si, ale jiní jsou rádi ponecháni o samotě a to je v pořádku. Ale nejlepší je dokázat vykouzlit na přítelově obličeji úsměv. Svou milou Krinky Doodle hledal velké potěšení své. A díky mě ho už i má, jo! A díky mě ho už i má. Pinky! Na českém znění spolupracovali Radka Stupková, Helena Brabcová, Zuzana Hikišová, Šárka Vondrová, Jana Mařasová, Irena Hrubá, Kateřina Březinová, Ivana Korolová, Jakub Sajc, Zbyšek Pantůček, Miriam Chytilová. Překlad Ralu Kiroju, produkce Lucie Haviárová, zvuk Alexandr Vrbata, úprava a režie Hana Krtičková. Vyrobilo studio Ber v roce 2012.